SK Kata, to je oddíl 13 siláků, které jsme navštívili při jednom z tréninku powerliftingu na základní škole Komenského v Trutnově. Tento oddíl byl oficiálně zaregistrován v lednu 2008, ale formoval se již delší dobu. Věnuje se hlavně silovému trojboji. Můžete divákům vysvětlit, co je to silový trojboj? Tak silový trojboj, to je sportovní odvětví, něco jako vzpírání, kdy se zvedají těžké váhy na činkách ve třech disciplínách, což je první disciplína dřep s činkou na zádech, druhá disciplína bench press neboli tlak v leže a třetí disciplína mrtvý tah, to je zvednutí činky do zpříjmeného postoje. Pak se sčítá vlastně v každé disciplíně jsou tři pokusy, ten nejlepší se započítává do výsledného trojboje a vyhrává, kdo má největší součet. Jaké největší úspěchy má na kontě váš tým? Tak největší úspěchy, pokud budeme počítat našeho trenéra, to je Jiří Vondráček, tak ten už závodí od roku 78, kde je několikanásobný mistr ČSR, ČSFR, mezinárodní mistr Maďarska, Polska, mistr světa v mrtvém tahu. Já jsem jeho svěřenec, loni jsem získal titul mistra světa v Kanadě, jak mám taky několik titul mistra republiky. Můžu se pochlubit výkonem 892,5 kg z roku 1984 z Banské Bystrice, kde jsem vytvořil národní rekord v mrtvým tahu 365 kg, který ještě je platný do dnešního dne. A výkon 892,5 kg byl třetí výkon nejlepší na světě. Jak jste se k powerliftingu dostal? Zhruba před 6 lety mě doktor zjistil velký problém se zádama a vyhrožoval mi operaci, takže já jsem skončil v nemocnici. Pak jsem si řekl, že to dál nepůjde, že na operaci nejdu. Vytáhl jsem doma činky, začal jsem posilovat lehce. A zhruba před rokem mě přitáhl můj syn, který tady je, to je jeden za mé druhý, tak mě přitáhli k powerliftingu a začal jsem s těžšíma váhama. No ale musím říct na rovinu, že od té doby mám problémy pryč, teda jako tak záda mám pořádku, se mě zná a je to OK všechno. V roce 2007 se v Trutnově konalo mistrovství České republiky v silovém trojboji a co letos? Letos pořádáme druhý ročník mistrovství České republiky, bude to navíc mezinárodní mistrovství České republiky, bude se konat 8.3. tady v Komenském. A aby 8. března uspěli, musí neustále trénovat dál. Pro naši televizi za video je z Úpice Gabriela Drejslarová.